A tady máme taneček za to, že jste mi dali, že už jsme dosáhli hranice 700 odběratelů. Juhu, vidíte, já jsem tady včera šťastný, to je za to, že jste mi dali 600 odběratelů. Takže čo, já zpátky jdu na školu 5 a jsem se tady já na školu 5 a máme tady další video z Beastman Simulatoru. A chtěl bych vás strašně moc poděkovat za to, že u toho videa s tím, jak tam hledám ty Royal Jelly, máme už 8000 zhlédnutí a dneska si myslím, že dosáhneme hranice 700 odběratelů, což je úplně neskutečný. A taky to je díky trochu Ryderovi, protože moje video dává si do své komunity, za což mu strašně moc děkuju. A prostě strašně mě to překvapilo. A díky tomu jste možná na mě i někteří narazili a tak jsme tady s Jarouškem, který má si sice méně včel než já, takhle má víc typu. A dneska, co dneska chci udělat, tak chtěl bych získat takový tam ten Royal Jelly tam na tom stromě, tam ten. A taky pokud chcete, abych vám udělal tutoriál na to, jak si změnit barvu té myši v tom Robloxu, tak mi to napište do komentářů a já to klidně udělám ten tutoriál. Myslím si, že ho asi udělám i tak, protože je to fakt šíleně jednoduchý. A já jsem se rozhodl, že si tu myši dneska změním tak jako takovou baru, jako má Honeybee. A takže dneska si chci přeměnit tu Radby, která nám tady jen napadla, a protože není nějak moc dobrá, když se na ně podíváme. Akorát, no, ta je fakt špatná úplně, ta má špatný atak, jako dělá 50 hany za 3 sekundy, což dělá o jednu sekundu rychleji než to basic beat, takže to je fakt úplně k ničemu. Já si dneska přeměním Royal Jelly a prosím, ať tam padne něco dobrýho. Bomberbine! Ach jo, no tak nic. Takže dneska jdu ještě udělat jeden ten úkol u toho bíra. A je to fakt šíleně hustý, jak tady máme už tolik těch včel, je to fakt úplně super. Tak budu rád, když máte odběr a like. A tak se teďka omlouvám, že videa budu vycházet teďka méně často, protože chystám stream. A jako chce to docela dost jakože času, protože už jsem to z Robloxu chtěl jakože natočit. Akorát ten komp to nestíhá vysílat v dostatečném počtu, nebo ten můj komp, prostě není zase tak výkonný, aby dokázal, že jakože z Minecraftu to dokáže, protože tam není tolik těch pixelů a tak, a tahle je i méně náročná, ale z Robloxu to prostě nedokáže vysílat to tolik dat, aby z toho byl prostě stream, nějaký, na který se chce dát dívat. Takže se to teďka snažím nějak vyřešit. A takže to ano. A my tady máme úkol, yes. Dal mi to přesně tady, kde chci. Do Bamboo Fieldu. A já si myslím, že to budeme za chvilku mít, protože stačí nám zase akorát 15 000. Což je úplně jednoduchý. A co bych chtěl dneska udělat? Dneska bych chtěl asi zkusit tady ty mantisy a zkusit aspoň ten pine tree, protože to zase nebude až tak složitý. A pak co ještě? Pak bych chtěl, jak jsem říkal, už zkusit získat tam ten Royal Jelly. A to je asi teďka všechno, no. Tady ani nebudu dávat timelapse, protože to fakt jako máme za chvilenku, to fakt nemá ani cenu sem ten timelapse sem dávat. Párkrát kliknu, už to máme. Ale jako fakt jsem byl šíleně překvapený tím, že prostě Ryder dal moje video do své komunity, což mu šíleně moc děkuju. A nikdy, kdyby se mě zeptal jakože co si myslím, že se bude dít tvým kanálem, tak bych nikdy neodpověděl to, že Ryder dá prostě moje video do jeho komunity, to prostě je úplně neskutečný a nedokážu tomu uvěřit. A for ten Panda Fly, což nevím sice proč, ale OK.
A tam je nějaký týpek, který mu pádla LMB. Se na něj dívám, ale má šíleně moc basic B. Prostě já na ty B fakt nemám vůbec žádný štěstí. A kolem mi tam padají furt samý šunty. Fakt jako už nevím, co mám dělat. Tady je nějaký Rayo Beetle. Tady je už Roušek, ten tady čeká. Jo, zase nějaká dobrá práce a... Tak máme teďka šíleně málo peněz, jo, to o tom žádná. A z teďka půjdu udělat med, aby se měli prázdný backpack na to. Jo, to je asi všechno, co bych vám k tomu jakože teďka chtěl říct. A musel si změnit tu Bomber B, protože už budu mít aspoň nějaký štěstí. Tak pojď, nějaká dobrá. Tak pojď. Pokud si někdo myslí, že Bumblebee dobrý, tak fakt není. Jako... dělá málo medu. Jediný, co má dobrý, takže má hodně energie, ale ještě pomalej, takže... Fakt není vůbec dobrý. Nebo ne, že jakože vůbec není dobrý, ale fakt jako nic mega extra není. A... No snad teďka získám tam ten Royal Jelly, který jsem v tom mým videu nezískal. Už mám to tady hezky ubývá. Tak. Chert Bert to ještě dohodila, tak. A kolik vůbec dělá ten Chert Bert? Myslím, že stovku, ne? Ho budu ještě 50, bacha na něj. Teď dělá dokonce víc než ten Bír. Takhle ten Bír má zase ten Bír Morph, což je úplně ta nejlepší věc. A už je tady ta, ten Bír, už jenom 6 dní. Takže potom bych si to chtěl určitě koupit. A protože jsem měl teďka svátek, tak jsem zase dostal nějaký coiny. Takže si můžu koupit zase nějaké robuxy. Takže koupit si tu včelu asi nebude žádný problém. A uvidíme, co to jakože bude, no. Hodně hustý by bylo, kdyby třeba byla, nevím. Třeba Werewolf B. A nebo Zombie B, ale ta by tě změnila do Werewolf a to by bylo mega hustý. Tak, my teďka budu ubírat víc, zase vezmu toho bíra, aby jsme běhali rychleji. Tak, zapte tu mantisu, já tady nemám žádný. A zjistil jsem, že mantisa není kobylka, ale je to kurlanka. Což jsem předtím nevěděl. A ne, nechci umřít, nechci umřít, nechci umřít, nechci umřít, ne, nechci umřít, když jsem bír, nechci umřít, když jsem bír. Čili když jste bír a umřete, tak to nechcete, protože ono jak máte změněnou tu postavu, tak ono vás to vlastně zabuguje, že se už nerespawnete. Což je docela na prdno, třeba to už spravili. Tam teďka nějak šíleně moc, za to třeba tady taky tisícovku, to je nějaký divný. Tak. Já jsem jako nějak, jak ještě nechci nějak moc házet ten timelapse, protože já chci takhle nahoru a chci, aby mi ten beard dal ten svůj beard morph, abych mohl zkusit tady takhle tohleto dát, tak jak tam ten týpek. Tak, pojďte včeličky moje, zlaté. To je ten bílý panda, ten nás teďka nezajímá, ale nás zajímá tady toto. No, nedá se to zvládnout bez toho bíra.
on ten týpek, že pokud jste si dělali na to video, tak já jsem to jakože nezvládl, že jsem neviděl, jak to mám zvládnout. A ten týpek neměl bída, ale měl vlastně takovou speciální čepicu. A ty včely mě tady jakože nějak chrání, jo, nebo jakože nechápu, no. Mají tady nějakou party, ale já nepotřebuji tady měli party. Je, fidget spinner. Tak co tady děláte včely, než nejdete tady jak zblázněný? Ach jo. Já potřebuju, abyste mi... Jo, bír, yes. Ježíš, ty jsem to teda udělal fakt geniálně, bíre, no teda. Fakt. No jasný. Samozřejmě, kdybych nebyl úplně špatný a padák se mi aktivoval, kdy měl. No samozřejmě, že zase mi padák neaktivuje, to samozřejmě je, to samozřejmě tak mám. No zase. Tak jako toho ten mezerník mám úplně rozčískat, jestli funguje, nebo... No hurá. No, jasný. Proč ne, že proč to už nemohu doskočit. A neudělat to. No jasný, tak asi můžete slyšet ty starší rány do toho mezerníku, co dávám. Chápu, proč ten padák třeba nemůže aktivovat nějak ečkem, nebo něčím. Ne. Ne. Toto jsem neudělal. Tu přišel nějaký týpek. Nevím, jak jestli to nějaký pleb, anebo... Oh, hezký. Ne. No, potřebuji prostě toho bíra. Že bíre dělej. Ježíš, nedrsejte. A udělej mi bíre. Sakra. What? Ha! Krtek. Tady se hrabou ve zdi. Tak já tady počkám asi ještě tak chvilku a jako... No nic, no. Už na to tady nemám na to čekání. No ten padák je úplně zabugovaný. Proč nefunguje, když má fungovat? Ach jo. Jo, a to taky mě strašně moc z vás psalo, že zde máte, že tam se dojde gotek, když půjdete do té jeskyně, což samozřejmě je. No ale, jak jsme slyšíte, tak, no, to jsou prostě nějací pavouci, co prostě zase už to nějak pě... Už šeptání jakýsi. A to fakt nechcete slyšet, protože hnedka budete dead. No, takže já bych to šel natěšit až tam nějak nahoru. To je nějaký domín, kde se poslat friend request, ale já mu to přijímat nebudu. Půjdeme nahoru, natěšíme tam to, už bych to asi dneska ukončil. Taky samozřejmě mi můžete dát like, anebo do komentářů mi můžete napsat, jestli chcete udělat tu tutorial na tu barevnou myš. Ale já to asi stejně v blízké době udělám. Tak. Kolik nám tady chybí? Chybí nám tady něco kolem 70 000, jo. Tak nic, no, tak já tady asi zase hodím timelapse a osem až jak to budu mít. We'll be right back.
a už to konečně mám natěžený, takže já teďka půjdu, udělám si z toho med a můžeme to tady už ukončit. Ne, skákej. Nefunguje padák. Aha, on je to Čech, ten Dominik. On asi se chtěl jmenovat Dominik, ale asi se přepsal. A dějte mi medík. V čele jedny. Kabanos? Tady je nějaký Kabanos, tady vidíte to Kabanose? To je Kabanos. A já si myslím, že jako, že tady se zase nemusím dělat ten timelapse, protože je to tak prostě rychlý. Je to rychlý jako blesk prostě, to je strašně moc speed. Ale jako ještě jsem neměl štěstí na to prostě dostat třeba Hasty B, anebo nějakou takovou, což je škoda. Že jako, že je to jenom prostě tam normální, tady že je to jenom prostě come on, nebo ne come on, rare, a já jsem ji ještě prostě nedostal, protože basic by je come on. A ona prostě vůbec nic nedělá, ona je pěkně ničemu. Tak a doufám, že se vám to aspoň, tak toto video aspoň trochu líbilo. Pokud ano, tak budu rád, když dáte like nebo odběr, aby jsme dostali té tisícovky odběratelů, protože to fakt budu úplně šťastný jak včela doslova. A to je pro dnešek a čus!